Já když jsem začal studovat medicínu tady v Olomouci, ještě za totality, tak jsem dostal nálepku klerikální živel, takže nakonec jsem musel medicínu opustit, že jo, po roce a čtvrt, co jsem tady studoval, a nastoupil jsem v nemocnici na nějakou praxi a potom jsem chtěl vstoupit na teologickou fakultu, protože mezi tím proběhla revoluce, po revoluci vlastně už byla situace jiná, ale dostal jsem povolávací rozkaz na vojnu a dostal jsem se až do Humeného, kde jsem měl dvě odbornosti, já jsem byl velitel tanku a zároveň vlastně vrchní zdravotnický instruktor, takže jsem přišel s dvěmi odbornostmi, jo, a tam vlastně už dozrálo to rozhodnutí vstoupit do služeb církve a do řádu konkrétního, protože německý řád v 90. letech tady ještě známý nebyl, protože tady byly pouze sestry a jeden vlastně starý kněz, který byl v Opavě a ten řád nevyvíjel žádnou činnost, tak jsem vstoupil do františkánského řádu k minoritům a zhruba kolem roku 2000 jsem se seznámil s německým řádem, kdy jsem jim pomáhal získání jednoho kostela v Praze. No a tam začalo vlastně takovéto setkávání s řádem, který má poslání, které já jsem chtěl naplňovat. Poslání k nemocným, poslání vlastně k nemocnicím také. Já začal jsem koketovat s tou myšlenkou, že bych tam přestoupil, no a to se uskutečnilo po 5 letech v roce 2005. No. Já díky tomu, že tady mám na náboženství kantorku, že jo, která má jako matka dar vyloženě s těmi dětmi pracovat a s těmi dětmi mluvit, takže já mám polovinu práce. Jo. Vždycky je dobré vytvořit si tým lidí, které člověk kolem sebe má a kteří mu jakoby připraví tu cestu k těm lidem. Takže já už vlastně od těchto lidí, kteří tady učí náboženství a křesťanskou výchovu, potom vím o konkrétních věcech, které ty žáky trápí a o kterých by bylo potřeba promluvit, a potom jsem v těch jednotlivých hodinách už pozván na ty konkrétní témata, ať už jsou to Vánoce nebo Velikonoce, a v podstatě cílem této školy je, aby jsme pro ty nevěřící, kteří tady jsou, zprostředkovali dotek s křesťanstvím. To znamená, aby oni mohli poznat, co to je křesťanská víra, co to je křesťanská bohoslužba, protože žijeme na Hané, kde ještě pořád většina babiček je věřících. A ty děti, ať chtějí nebo nechtějí, tak se dříve nebo později s tím katolickým prostředím setkají minimálně na pohřbu, na křtinách, tak aby skutečně nebyli lidmi, kteří nevědí, co se tam děje a necítili se trapně. Prostor ze studenty je buď v jednotlivých hodinách, kdy jsou speciální vlastně semináře na téma vlastně historie řádu, nebo jsou to vlastně semináře na téma liturgické slavnosti řádu. No a potom samozřejmě ten prostor je v rámci mší svatý, kdy teď tento rok funguje projekt, že jednou do měsíce se střídají jednotlivé ročníky vždycky na mši svaté. A ta mše svatá je didaktická. To znamená, že samozřejmě slouží mše svatá, ale během té mše svaté se také vysvětluje, co se vlastně při mši svaté děje. My jim pouze nabízíme alternativu. Obracení na víru to nejde udělat. Víra je dar, který my neovlivníme. My ho můžeme nabídnout, ale musíme nechat tomu člověku svobodu, tak jak Bůh nechává člověku svobodu, aby se rozhodl. Ze strany toho německého řádu, ze strany třeba velmistra, kterého tady člověk často musí zastupovat a reprezentovat, je ta tendence, aby ta škola byla reklamou pro německý řád. Aby totiž vlastně v rámci působení ve školství se ukázalo, že německý řád se nerovná němečtí lidé, ale že německý řád je mezinárodní organizace, která působí v různých zemích a která není rozhodně jenom tou organizací, která žije z rytířské tradice někde na zámcích a je uzavřená společnosti, ale naopak se snaží naplňovat nějaké zásadní poslání, které má, a jedním z těch poslání je pomáhat a léčit. Jo? Když bereme také to heslo řádové Heilen und Helfen a také vlastně to Wehren, to znamená bránit. Bránit vlastně, jo, ty, kteří jsou slabí, kteří jsou postiženi, ale také bránit katolickou víru. Čili to jsou vlastně ty pozice, které jsou lemované tady tímto heslem.